Pánové, já jsem Filip Dřímálka, chtěl bych vás přivítat u dnešního webináře na téma, jak uspět ve světě umělé inteligence. Pár slov o mně, já jsem zakladatelem společnosti DigiSkills a DigiTask. DigiSkills je vzdělávací společnost, která se zabývá rozvojem digitálních dovedností a adopcí nových nástrojů, jako je třeba Microsoft 365 a další. DigiTask je tržiště expertů a specialistů, kteří vám pomohou technologie implementovat a zavést do vaší každodenní praxe. Kromě toho dělám několik rozvojových programů Digital Leadership Masterclass pro rozvoj digitálních kompetencí lídrů a manažerů a podnikatelů ve firmách různých velikostí. A mám řadu dalších aktivit, které, jak už jste určitě poznali, mají všechno společné s technologiemi. Já sám nejsem ajťák, jsem vystudovaný právník, ale vždycky mě fascinovaly technologie. Ani ne tak z pohledu samotné techniky, jako spíše z pohledu, kde je můžeme aplikovat, jak je můžeme využít tomu, abychom si zjednodušili práci, nebo abychom podpořili ten náš biznis. Já jsem na to téma napsal i knihu, která vyšla v roce 2020 v nakladatelství Yarmilville Publishing. Ta kniha se jmenuje HOT, jak uspět v digitálním světě. A dokončil jsem i druhou knihu, která vyjde v roce 2023 a ta nová kniha se bude jmenovat Budoucnost nepráce. V angličtině The Future of No Work. Já jsem totiž zjistil, že moje práce a možná i celá moje profese bude také nahrazena umělou inteligencí. A zjistil jsem to tak, že jsem dostal zprávu od jednoho z našich potenciálních zákazníků a on se mě v té zprávě ptal, jestli bych mu poradil, jak může získat, stáhnout seznam potenciálních zákazníků. On přímo řekl, potřebují seznam firem, které prodávají do zahraničí a zároveň využívají logistické firmy naší konkurence. A já jsem tehdy něco dělal, tak jsem na to neměl moc času, ale vyzkoušel jsem relativně čerstvý nástroj ChatGPT, se kterým jste se určitě už setkali a pokud ne, tak brzy setkáte. A já jsem tu otázku vzal, skopíroval jsem ji a vložil jsem ji do ChatGPT a řekl jsem, dej mi 5 možností, jak by to mohl udělat. A jenom jsem sledoval, jak se objevuje jedna možnost za druhou a všechny byly dobré. Takže jsem je vzal, skopíroval, poslal zákazníkovi a on byl spokojený a měl k tomu ještě doplňující otázku. On napsal, díky moc, je to skvělé, ale neexistuje možnost, jak některé z těch bodů udělat automaticky. A já jsem vzal tady tu otázku, opět jsem ji skopíroval do ChatGPT. A najednou jsem sledoval, jak se z poradce stává programátor a umělá inteligence mi vyhodila skript, kterým jsem mohl tu práci automatizovat. A já jsem si uvědomil, že přesně toto, co děláme, to znamená, že našim zákazníkům radíme, jak využít technologie k řešení jakéhokoliv biznisového problému, tak toto bude dělat umělá inteligence daleko lépe než my a než desítky konzultantů a lektorů, které mám ve svých firmách. Já jsem proto začal pracovat na tom, abychom sami byli schopni tady tu technologii využít a stejně tak jsme velmi urychlili naši práci na větším využití umělé inteligence. Já jsem už od léta roku 2022 měl v plánu vytvořit své digitální dvojče avatara, který bude vytvářet přednášky, bude schopen konzultovat, bude schopen radit našim klientům a původní termín tady toho avatara byl rok 2025. S tím, jak se začaly neuvěřitelně rozvíjet nástroje s umělou inteligencí, tak toho avatara mám už dnes. Takže mám pro vás nachystaný takový krátký pozdrav. Dobrý den. Rád bych vás tímto pozval na svoji přednášku Budoucnost nepráce, which will look at the impact of artificial intelligence on our work and show you the many opportunities you can use it in your life. Bitte nehmen Sie meine Einladung an, einen Vortrag über künstliche Intelligenz zu halten. Le ruego acepte mi invitación para dar una conferencia sobre inteligencia artificial. 请接受我的邀请，做一个关于人工智能的讲座。Jsme si podobní, jak vidíte. No a to, co může být ohrožení té mojí práce, tak se ukázalo, že to je obrovská příležitost. Příležitost tomu, abychom najednou mohli vytvářet online kurzy v desítkách různých jazyků, abychom mohli obsluhovat klienty na všech kontinentech a paralelně. A abychom tu naši práci
a to naše vizi pomoci firmám objevit a zavádět technologie mohli škálovat a dostat ji k daleko většímu počtu zákazníků. A právě o těchto příležitostech se budu bavit i dnes. Na začátku považuji za důležité zmínit tři důležité věci. Nenechte pravdu zničit dobrý příběh. Já vám budu ukazovat digitální nástroje, které jsou naprosto neuvěřitelné, ale je jasné, že mají svoje nedostatky. Je jasné, že i umělá inteligence má svoje nedostatky, protože jsme pořád na úplném začátku. A proto mějte oči otevřené, mějte představivost otevřenou, protože to, co není možné dnes, tak zcela jistě bude možné za pár týdnů nebo měsíců nebo někdy ve velmi daleké budoucnosti, například za rok. Stejně tak je důležité uvědomit si, že technologie sami o sobě nejsou důležité. Daleko důležitější je to, co s nimi chceme dělat, protože dá se říci, že firmy dneska mají přístup k velmi podobným technologiím. Vy využíváte Microsoft 365 nebo Google Workspace, my využíváme 365 nebo Google Workspace. Vy můžete použít ChatGPT, my můžeme použít ChatGPT. Takže opravdu důležitější je otevřít si mysl, popustit úzdu fantazii a přemýšlet nad tím, kde a jak technologie využít k tomu, abychom, a teď si každý dosadí ten cíl podle svého cíle, vize nebo strategie. A poslední věc, technologické změny jsou čím dál rychlejší. Vidíme, že neuplyne týden, aby se objevila nějaká studie, aby se objevila nějaká nová aplikace nebo technologie, která změní opět úplně všechno. Ale my se na to můžeme podívat jinak a můžeme říct, že už to nikdy nebude tak pomalé jako dnes. A právě proto je dnes ta nejlepší příležitost se zastavit a zamýšlet se nad tím, jak chceme jako tým nebo jako firma fungovat. Chceme k tomu získat nové dovednosti. Jednak takové ty obecné, kdy já osobně věřím, že právě představivost a kreativita, schopnost dívat se na svoji práci jako na systém a mít všeobecný přehled a rozhled, abych dokázal aplikovat poznatky z jednoho oboru do druhého, tak jsou naprosto zásadní. Ale potřebujeme také pracovat s technologiemi, které nám umožní ty naše nápady dostat do praxe. A jsou tři trendy, které dnes považuji za zcela klíčové pro jakoukoliv firmu. Já sám nepoužívám termín jenom umělá inteligence, ale mám rád termín nové inteligentní nástroje, protože se někdy dostávám do takových pro mě trošku nesmyslných diskuzí o tom, jestli nějaká technologie používá umělou inteligenci nebo strojové učení. Já jsem obyčejný biznisový uživatel, takže ani mým klientům vlastně všem je to jedno, jestli je tam opravdu umělá inteligence nebo jestli je to jenom chytrý nástroj. Ale vidíme, že nové inteligentní nástroje opravdu jsou jiné než ty v minulosti. Když se zeptáte lidí, jestli nástroje jako 365 opravdu zjednodušily práci, tak asi ne každý bude jásat. Nicméně nové inteligentní nástroje jsou jiné. My vidíme, že je velmi jednoduché s nimi začít pracovat, což samozřejmě neznamená, že bychom se to neměli učit. My musíme zjišťovat, jak jim zadávat příkazy, jaké mají možnosti, ale ten začátek je velmi jednoduchý. Je to jako Messenger nebo nějaká četovací aplikace. Významně šetří čas, to znamená nejenom čas práce, ale za mě, a to je jedna z nejdůležitějších myšlenek tady toho webináře, je, že zkracují čas od nápadu k realizaci, protože najednou já místo hodin mám minuty, místo desítek minut mám vteřiny, takže můžu vytvořit něco a vlastně vylepšovat to, zjistit zpětnou vazbu, takže neuvěřitelně zrychlují vůbec inovační schopnost celé organizace. Častokrát říkáte wow a někdy říkáte wow možná v tom negativním kontextu, to znamená, jsou lidé, kteří si myslí, že když používají tady ty nástroje, takže to je tak trošku podvádění. Nicméně vidíme, že se stávají běžnou součástí nebo součástí běžně používaných nástrojů, jako je Excel nebo jako je Google. Já sám rozděluji nové inteligentní nástroje na tři kategorii. Záměrně nebudu dělat moc ukázek, protože já každou tu kategorii mám rozpadlou na desítky různých příkladů, ale k tomu budou sloužit naše další videa, jednak moje kniha, jednak online kurzy, jednak workshopy, ale
Abyste měli přehled, tak důležité je ukázat si jednak práci s informacemi, kdy už to nejsou jenom informace, už jsou to znalosti. Já mohu využít ChatGPT nebo podobné nástroje, abych zjistil odpovědi na otázky. Dokonce mu můžu říct, ať se doptává dál. Můžu si z něho udělat kouče, aby se ptal od mě. Můžu překládat texty do jakéhokoliv jazyka a můžu je zkracovat, rozšiřovat, přepisovat, buď tak, ať tomu třeba porozumí žák 8. třídy, nebo abych třeba zjednodušil odborně napsaný text. Můžu vymyslet název, strukturu nebo dokonce celou přednášku. Můžu vytáhnout informace z dlouhé konverzace, kterou jsem měl s zákazníkem a udělat z toho výtah do pár bodů, abych to přeposlal kolegovi. Můžu se dokonce napojit na internet, vytvořit tabulku s přehledem nějakých informací a přidat tomu další informace. Případně, když tam nahraju nějaká čísla, nějakou analýzu, tak řeknu, jaké jsou z toho nejdůležitější zjištění. I toto už dneska umí umělá inteligence a samozřejmě takový zlatý grál je, abychom to byli schopni dostat do našich interních systémů, abych se nemusel ptát kolegů, kdo je za co odpovědný, jak je na tom nějaký projekt, ale abych opravdu dokázal se zeptat a AI mi dala odpověď. Čímž pádem snížíme množství konverzací a zároveň díky tomu budeme schopni daleko lépe využít to know-how, které ve firmách máme. Takže práce s informacemi, práce se znalostmi, obrovské téma a my vidíme, že jakmile člověk začne zkoušet nové inteligentní nástroje, začne se o tom bavit v rámci svého týmu, tak začne objevovat další a další možnosti, jak tyto nástroje využít. Druhou oblastí je vytváření a vylepšování obsahu, takzvaná generativní umělá inteligence. Vy jste určitě zaznamenali, že lze vytvářet obrázky, dnes se to posouvá i směrem k produktovým obrázkům. Stejně tak můžete vytvářet 3D modely, hlas nebo video, to je ten avatar, který jste viděli. Můžete vytvořit prezentaci, jednoduše tím, že zadám, o čem chci, aby prezentace byla a nástroj mi vytvoří prezentaci na míru. Stejně tak už dneska můžete vytvořit webové stránky. Nejnovější generace umělé inteligence umí i to, že nakreslíte jednoduchou webovku na papír, vyfotíte ji a systém GPT vám ji naprogramuje. Je to pořád ještě v začátcích, ale my vidíme, že tímto směrem se to bude rozvíjet. A to, co je za mě zajímavé, je není to jenom generování obsahu, ale i vylepšování. Takže existují nástroje, jako je třeba Adobe Podcast, kde nahrajete video, kde slyšíte různé zvuky, ozvěny, proženete ho umělou inteligencí a najednou máte zvuk ve studiové kvalitě. Potřebujete zvětšit obrázek, abyste si ho mohli vytisknout. Opět jednoduše nahrajete a zvětší se vám. Ale stejně tak můžete analyzovat obsah. To znamená, že nahrajete video nebo obrázek a umělá inteligence vám řekne, co na něm je. Máte robota ve výrobě, řeknete, prozkoumej mi, kolik zboží je v regále. Nebo máte, někdo nahraje video a vy jste schopni identifikovat, že drží plechovku s dietní kolou a můžete mu rovnou ukázat, kolik má kalorií. Zkrátka, možnosti je nepočítaně a my vidíme, že tady ta generativní AI se dostává i do ovládání jednotlivých nástrojů. Takže když třeba někdo pracuje, vytváří 3D modely v průmyslu, tak nebude všechno naklikávat, jenom řekne, teď mi vytvoř krychlí o rozměru 20 pixelů nebo o šířce. Zkrátka, budeme ovládat všechno, co děláme za pomocí textů, a to ať už tak, že to budeme psát, anebo tak, že to budeme říkat. A to směřuje k té poslední části, což jsou asistenti a ovládání technologií. Je to takový, podle mě, ten nejvyšší stupeň využití umělé inteligence, kdy mám kopiloty, kterým zadávám, co mají dělat. Programátoři napíší, potřebují zjistit v textu sentiment a hned se jim napíše několik řádů kódu. My běžní lidé můžeme říci, teď mi objednej z Alzy tady tento produkt a on vám to nakliká. Copiloti budou i v nástrojích, které využíváme všechny. Třeba Microsoft představil, jak bude vypadat Copilot v tabulce. Namísto toho, abyste složitě vytvářeli nějaké reporty, tak necháte tabulku prozkoumat a jenom se zeptáte na informace, které chcete zjistit.
Představte si, že pracujete v obchodu, můžete se zeptat. Chci vytvořit seznam zákazníků, u kterých jsem nebyl déle než 3 měsíce. Udělali u nás obrat více než 1 000 000 a zároveň si koupili některý z těchto produktů. Já bych tady tu analýzu mohl udělat dříve, akorát by mi zabrala, když bych uměl z Power BI, tak možná pár minut nebo desítky minut, pokud bych neuměl, tak možná hodiny. Najednou stačí se zeptat a dostanu odpověď. Vidíte, i toto potvrzuje, že se neuvěřitelně zkrátí cesta od návrhu, to znamená od toho, že mě něco napadne, až po to, že dostanu nějaký relevantní výsledek. Naše práce bude vypadat takto. Budeme zadávat věci, budeme říkat počítači, co má dělat, a on to bude dělat konečně, anebo budeme vytvářet systémy, které na sebe budou napojeny, a budeme spíše orchestrovat, jak má být ten systém vyladěný, co má dělat, a už to nebude jenom automatizace, už to bude i vytváření, takže když tam napojím aplikaci na tvorbu a prezentací, tak mě bude třeba pro každého klienta se vytvoří prezentace na míru, aniž bych ji musel klikat. Není to úžasné? Já myslím, že nás čekají opravdu zajímavé časy. Kam to všechno směřuje? Směřuje to k tomu, že budeme mít inteligenci, kterou můžeme využít na to, co potřebujeme. Jensen Huang, CEO společnosti NVIDIA, která vyrábí technologie, na kterých běží strojové učení a umělá inteligence, říká, že si musíme umět představit umělou inteligenci jako inteligenci. Představte si to, jak kdybyste najali desítky absolventů, kteří přečetli všechny knihy na světě, ale nemají dovednosti, které potřebujete k vaší práci. Pokud ji naučíte, ty dovednosti, tak bude pracovat pro vás. Huang v jednom ze svých podcastů ukazoval úžasný příběh. Byl to příběh jednoho chemika staršího, kterému jeho syn poradil, jak si může vytrénovat umělou inteligenci, aby pracovala pro něj. A on psal, že je to, jak kdyby měl laboranty, kteří pracují pro něj, a řekl takovou silnou větu. On říkal, že díky vám, díky umělé inteligenci, já stihnu dokončit svoje životní dílo během svého života. A já myslím, že to platí pro všechny. Představte si, kdybyste měli juniorní pracovníky kolem sebe, které byste mohli použít k tomu, aby vám pomohli s prací, tak bychom všechno zvládli jednodušeji a rychleji. Sam Altman, CEO společnosti OpenAI, která stojí za chatem GPT, říká, nebude to už obecná umělá inteligence, bude to vaše umělá inteligence. Takže vy naučíte to, jak komunikujete, jaké jsou vaše hodnoty, a ona bude komunikovat podobně jako vy. A toto všechno se pak projeví, takže budeme mít dispozici virtuální asistenty, se kterými se budeme bavit. Možná znáte Jarvise z Ironmana nebo Tarase z Interstellaru. Byli to hodní virtuální asistenti, kteří pomáhali dobru, které můžeme úkolovat. Oni budou pro nás dělat to, co potřebujeme. My se s nimi můžeme i normálně bavit. A to, co je nejlepší, je, toto není hudba budoucnosti. Já znám lidi, kteří už mají podobné asistenty, já sám používám jednoho a můžu se s ním normálně bavit. A je to úžasné sledovat, pokud jim dáváme ty správné úkoly, tak najednou máme k dispozici opravdu, opravdu užitečného pomocníka. My jich možná budeme mít víc, možná tak to bude vypadat naše práce, že si vlastně nadefinujeme, jaké role chceme, aby nám pomáhali. A oni nejenom, že budou reaktivní, to znamená, že budou odpovídat na to, co chceme, ale budou nám ukazovat zcela, budou přicházet z nápady, budou tu práci pro nás dělat sami. Takže každý bude mít svůj mikrotým. Říká se tomu agent, takzvaný agents, kde mu zadám nějakou práci, zadám mu nějaké parametry a on ji začne dělat. A moje role bude spíše kontrolovat, směřovat, usměrňovat, nebo žehnat, aby jí dělal dobře. Dokonce už se objevil první tržiště tady těch AI pracovníků, freelancerů, takže si je můžu jednoduše skopírovat a nechat je pracovat pro mě. Jsme pořád ještě na začátku, takže to není dokonalé a ještě dlouho nebude, aspoň pár měsíců. Ale toto nás čeká. Toto nás čeká, toto přijde, a proto, ještě jednou opakuju, zkuste se zamyslet nad tím, jak byste tady toto mohli využít, zkuste se možná naprojektovat za rok, za dva, za tři,
a uvidíte přesně, kde by se to dalo využít. Tak to končí moje kniha. Máme k dispozici aplikace, máme k dispozici umělou inteligenci, máme k dispozici radu, informace všude na internetu, máme k dispozici lidi, kteří jsou schopní vám s tím pomoci. Takže ta nejdůležitější otázka zní, co s tím uděláte. Díky za pozornost a budu se těšit v některém z dalších videí nebo na jedné z akcí, kterou pravidelně pořádáme pro naše zákazníky.